Kdo spočítá, kolikrát raket kam laskne a napíše to do komentářů, tak je frajer. Takže čau lidi, já jsem Raketka, já vás tady všechny zdravím u třetího dílu z naší série Chci být streamer. Chtěl bych vám opět poděkovat stejně jako včera za díl předchozí, máme tam 123 lajků, máme tam přes 600 zhlédnutí, absolutní topka, děkuju vám moc a dnes se zaměříme na nastavení OBS. Doufám, že tyhle videa budou někoho inspirovat k tomu, aby si řekli, zkusím streamovat, nebo že to aspoň funguje pro vás tím způsobem, že se chcete něco nového dozvědět a vyzkoušet si to. A doufám, že se z někoho z vás stane úspěšný streamer a že za 10 let třeba řekne na streamu na otázku, proč si začal streamovat nebo jak si začal streamovat, tak řeknete, chtěl jsem si to zkusit, viděl jsem tutoriál u Raketky, tak jsem to zkusil a víš, kde jsem dneska. Tak, já si myslím, že na to můžeme jít. A myslím si, že pokud někdo chtěl streamovat, tak tento návod ti řekne, jak to udělat a navíc je ten software zadarmo. Jo? Takže si můžete vyhrát se vším, co budete na streamu chtít. Jedná se aktuálně o OBS Studio. OBS Studio je asi to nejvíc basic, nejvíc používaný, jenom z toho důvodu, že je třeba zadarmo. Takže skutečně OBS Studio doporučuji. Zkusím se v dnešním videu zaměřit na to, na nějaký prvky, které jsou podle mě důležitý a které vy jako tak důležité neberete, pokud se tom neorientujete anebo tomu nějak extra nerozumíte. Jo, takže já myslím, že se rovnou můžeme přemístit do toho nastavení. A máme tady různé záložky. Jo, a my začneme přímo na té první stránce. A na první stránce, co je tak nějak třeba potřeba zmínit, tak je pár věcí. Pokud si chcete nahrávat váš záznam ze streamu, abyste ho kdykoliv měli k dispozici a nejenom ze záznamu z YouTube, tak doporučuji ve výstupu zaškrtnout automaticky nahrávat při vysílání. To znamená, že pokud budete streamovat, tak zároveň se vám bude ukládat na nějaké místo, na nějakou cestu, na nějaké složky, přesně ten záznam, který vy aktuálně streamujete pro své diváky. Takže pro highlighty je úplně ideální, že si to vlastně uděláte najednou a potom to jen prostříháte a vlastně uploadujete nějaký highlight ze svého streamu. Já to nedělám, já to nepotřebuju, ale věřím, že by se tohle mohlo někomu hodit, proto to tady říkám, ale já to dělat nebudu. Tak. Druhá věc, která tady na té hlavní stránce je, tak je přichycování zdrojů. Přichycování zdrojů funguje vlastně k tomu, když si vlastně jak hrajete s objekty a něco přichycujete k něčemu. Já to tady můžu ukázat, jak to tady vlastně funguje. Vlastně tady přímo v té hře, jak víte, tak jsme tady včera nastavovali alerty. A jak vidíte, je tady takový červený rámeček, jo? To znamená to ohraničení právě toho alert boxu na ten odběr. A my, když to budeme chtít přichytit, tak se dívejte, jdu pomaličku dolů a on si to přichytí. Jo, a dá mi to, nepustí mě to dolů, jako pustí mě to, když víc zaberu, ale když jedu tak nějak jako jemně, tak mě to nepustí a je to úplně v pohodě a vlastně, když se ten alert zobrazí, tak to nebude nějak překážet a je to, a přesně to lícuje tak, jak má. Zároveň, pokud to budete dělat ke straně, tak opět to funguje úplně stejně, že to vezmeš a on se to přilepí na to. Jo, že vlastně neřešíš, on se to přilepí samo a nemusíš to dělat šipkama a zkoušet si to, jak to je mám na šipkách nabindovaný přepnutí scény, takže to úplně není možné, abych vám to ukázal, jak se to dá udělat, ale zkrátka takhle to jde. Když se podíváte třeba tady nahoru, tak se mi to teďka přilepí na střed, je to teďka přesně na středu, anebo tady na pravou stranu, tak se mi to teďka dá přesně na střed. Dívej na to. Čekej. Tak. Ty si to přichytilo a je to tam. Tak, to by asi bylo tohle. To jsem vám chtěl říct a tohle bylo přichycování zdrojů. Doporučuji si začkrtnout úplně všechno, protože všechno se vám hodí a to by asi mohlo být pro tuhle část všechno. Tak, ve vysílání si vybíráte tady pouze platformu, kam chcete odesílat váš obraz. Jestli na YouTube nebo na Twitch a nastavení livestreamu jako takový na té stránce, máte nějaký klíč, který sem akorát jenom vložíte a streamujete. Jo, ten klíč nikomu nikdy nedávejte, tam je to i napsaný, že to nemáte s nikým sdílet, ten klíč je pouze váš a když tam ten klíč necháte, tak po každý ho nebudete muset měnit, dáte ho tam jedno a můžete pořád a neustále streamovat, jak dlouho budete chtít a kolikrát budete chtít. Tak, další záložka je výstup. To je záložka, které moc nováčku nerozumí, takže vám teďka doporučím nějaký věci, aby se to trošku líp pochopili. Máme tady režim výstupu a ten je buď rozšířený nebo jednoduchý. Z nějakých článků vím, že jednoduchý je méně náročný pro váš počítač
a líp to optimalizuje právě ten váš výkon a využije ten počítač co nejvíc může. Co se týče toho rozšířeného, tak to třeba používám já, a to používám jenom z jednoho důvodu, že tady kodek NVIDIA NVENC NEW. Říká se, že je to nejlepší možný kódování, který je, takže pokud vy NVIDIA NVENC NEW máte, tak doporučuji rozšířené, takže vlastně pokud ho máte, tak ho používejte. Pokud ne, tak vám stačí bohatě tohle jednoduchý, tady už to NVENC NEW není, takže vlastně pro mě to není vyhovující, ale pro vás pokud nemáte, tak určitě jo. Softwarový encoder znamená, že je to přes váš procesor. Hardwarový, to je grafická karta. Doporučuje se zpravidla grafická karta, protože to všechno jde přes procesor na grafické kartě. Ano, i grafická karta má svůj procesor, který není úplně využitý, takže vy to vlastně můžete využít tím, že vlastně tam budete kódovat ten váš livestream a není to tak náročný. U toho procesoru je to trošku náročnější, tam je ta zátěž poměrně vyšší, protože přitom ještě streamujete tu hru, hrajete tu hru a je to takový... Je to takový fakt náročnější pro ten váš komp. Tak, máme tady bitrate. Bitrate určuje, kolik informací z vašeho obrazu se přenáší na tu streamovací platformu. To znamená, že čím větší to číslo budete mít, tím více informací se zobrazí na tom YouTube, na tom Twitchi a diváci uvidí méně rozkostičkovaný obraz. OK. KBPS jsou vlastně kilobity za vteřinu. 1000 kilobitů je 1 megabit. To znamená, že pokud váš upload vašeho internetu je 15 megabitů, tak tam vy klidně můžete dát těch 10 000 kilobitů. Ale musíte počítat s tím, že když vlastně streamuješ, tak ty lidi si váš stream musí nějak přednačíst a přehrávat ho v reálném čase. To znamená, že pokud si dáš třeba 30 000, to třeba já můžu taky na 50 000, tak bych streamoval sice v topové kvalitě, ale už by si to moc lidí nepřehrálo. To by znamenalo, že by mi lidi odcházeli ze streamu a to já nechci. Proto je vhodný si zvolit nějaký kvalitní bitrate, abys věděl, že to není úplně kostičkovaný, ať to není úplně špatný a zkrátka, aby to vypadalo líp. Já osobně streamuju na 6 až 8 tisíc, záleží podle toho, jak to mám osvědčený, zkouším to, měním to a podle reakce a třeba i podle počtu diváků a záleží i na pravidelnosti, tak se podle toho řídím. Podle mě je to to nejlepší, co vlastně můžeš udělat, že to nějak zkoušet a zjistíš, který bitrate ti nejvíc vyhovuje. Jo, v závislosti taky na tvůj internet. Doporučuje se maximálně 75% vašeho uploadu. To znamená, že pokud máte 10 tisíc upload, tak využívejte bitrate maximálně 7,5 tisíce. Těch 25% je jako rezerva a zároveň to slouží třeba i pro tu hru, která je třeba online a podobně. Tak. To by bylo k tomu. A co se týče počtu kilobitů, tak ten je obsažený v jedné vteřině záznamu. Proto je to kilobit za sekundu. Je to vlastně komprimovaný záznam. To znamená, že pokud budete testovat váš stream a zapsatete si tu hru a budete mít ten bitrate třeba 1000, tak řeknete, to nejsou žádný kostičky, teď je to úplně v pohodě. Ano, a je to v pohodě z důvodu toho, že pokud třeba avkujete na Minecraftu, tak se nic nekostičkuje a to z toho důvodu, že vy stojíte na místě a je to vlastně statický a nehýbe se to. Jo, a proč by se měly obnovovat snímky, které se nehýbou a jsou vlastně úplně stejný. Ale v momentě, kdy se rozeběhnete, začnete dělat 360 otočky, tak už to začne být kostičkovaný, protože se bude pořád měnit scéna a ty snímky se budou muset přenahrávat. Ty pixelky se prostě budou muset měnit a pokud máte malý bitrate, třeba ten těch 1000, tak se to bude hrozně kostičkovat. Takže tak samozřejmě záleží, co hrajete za hru. Pokud hrajete šachy, tak pochopitelně stačí 1500. Pokud hrajete třeba Fortnite a učíte všechny 360, tak bych doporučil třeba ten bitrate 5000, aby se to dalo aspoň trošku koukat. Tak další věcí, co tady máme, 30 versus 60 fps. Pokud budete streamovat na 30 fps, tak to bude méně plynulý, ale máte dvakrát víc informací na každý snímek. Bitrate je to již na sekundu, příkladně, když máte 3600 bitrate, 3600, tak je to vlastně informace, že budete mít 120 kilobitů pro jeden snímek. Jo, záleží, kolik snímků se tam za tu vteřinu změní, jak říkám, pokud budete mít betera třeba Hearthstone, tak tam se změní maximálně třeba
80 snímků, pokud je tam ještě nějaká animace. A pokud je budete mít 120, tak jste úplně v pohodě a víte, že to stačí. Ale v momentě, kdy prostě budete dělat ty 360, tak to prostě bohužel nestačí a je potřeba si dát trošku větší bitrate a rozmyslet se, jestli chcete streamovat na Full HD, anebo HD, a jestli 30 nebo 60. Tak, nahrávání, tady volíte cestu pro nahrávání. Já tady mám na disku F a videa, vy si to můžete dát kam chcete a doporučuji formát nahrávání MP4, protože se dobře edituje, to si můžete i přehrát rovnou, nemusíte nějak konvertovat zbytečně a vlastně si to nějak pustíte. Co se týče té nahrávací kvality, tak stejná jako vysílaná, to znamená, že pokud tady v hlavní máte nastavený automaticky nahrávat při vysílání, tak to vlastně bude úplně totožný. Což vám asi doporučuju, protože to nebude nějak zatěžovat systém, ale to vlastně úplně stejný jako to streamovací. Tak jo, já si myslím, že tohle stačí, tak nějak jednoduše. A dám si bitrate, který používám, a já používám bitrate, dáme sem bitrate 7000. Tak. Dám použít a jdeme dál. Ve zvuku. Nic komplikovaného, tady vlastně pouze volíte, jaký mikrofon chcete používat, z jakého zvukového zařízení chcete poslouchat a vlastně zvuk plochy, to si volíte vaše repráky nebo vaše sluchátka. Já mám sluchátka Hypri, také sem dám a mikrofon dám Rode NT USB. To je vlastně mikrofon, který já používám a vlastně tady to navolíš a hotovo a neřešíš. Co se týče tady té hlavní vzorkovací frekvence, tak je vlastně úplně jedno, kolik kiloherců tady máte. Zpravidla čím vyšší, tím lepší, ovšem musíte mít příslušenství, který přehraje takovou frekvenci, ale tak jako proč ne, můžete si to tam dát, jako je to víceméně jedno a pokud chcete, tak si to nastavte. Tak opět dáme použít a jdeme na obraz. Tak, co se týče obrazu, tak doporučuji mít stejné rozlišení, aby se to nemuselo škálovat. Škálování znamená, že pokud bych chtěl streamovat na HDčko a měl bych rozlišení Full HD, tak bych se napsal 1280 krát 720. To znamená, že už by se to video nebo ten livestream musel škálovat na to menší rozlišení a potom byste museli řešit i tenhle škálovací filtr a to se nikomu nechce. Takže doporučuji ty čísla mít stejný, aby se ten obraz fakt nemusel škálovat, takže pokud chcete streamovat v HDčku a máte Full HDčko, tak by to jako šlo, není to nic špatného, ale když to jde, tak použijte stejné hodnoty. Jo, tady dole si potom volíte vaše FPSka. Pokud to váš internet zvládá a váš počítač, doporučuji 60, pokud máte trošku horší počítače, doporučuji 30, pokud se to stále seká, tak bych zkusil třeba jít ještě trošku níž, třeba na 24, zkrátka to nějak vyzkoušet a udělat si testovací stream a vyzkoušet, který FPS vám nejvíc sadí, tak aby se vám to nesekalo a ten stream měl třeba plynule. Tak a další kategorie jsou zkratky. Ve zkratkách si můžete nastavit nějaký bendy. Něco, co si můžete nastavit přes nějakou klávesu, aby to bylo rychlejší. Často se používá začít vysílat a zastavit vysílání. Můžete si to nabindovat třeba na insert a na home. A zkrátka, když zmáčnete tlačítko insert, tak se vám zapne vysílání a když dáte home, tak se vám to vypne. Zároveň to jde třeba dát na zapnutí mikrofonu, na mutnutí mikrofonu a na různé prvky, na různé objekty, které chcete zobrazovat přímo na té scéně. Já si myslím, že tohle by pro ty zkratky mohlo stačit. Můžete si to nabindovat, jak budete chtít, podle sebe. Můžete jít i kombinaci kláves, jako je třeba Ctrl F, Ctrl F1 a podobně. Záleží, co vám bude vyhovovat a já si myslím, že můžeme jít na poslední část a to je rozšířené. V rozšíření není víceméně nic důležitýho, jsou tam pochopitelně důležité věci, ale v něčem se tady nehrabte, tady to nechte tak, jak to je. Jediný, co možná můžete zkoušet, jak vám to bude fungovat, jak vám to utáhne počítač, tak je hlavní a to priorita procesu. Jak moc bude využívaný, nebo jak moc velkou prioritu musí mít OBSko. To znamená, že pokud máte puštěný dvě hry, tak prostě byste měli mít nastavený vyšší než normální, aby prostě ten počítač věděl, že tohle je ta přednostnější aplikace, která je potřeba, aby jela dobře. To znamená, že pokud to je ten vyšší jak normální, tak je jasný, že vám s tím z většiny poběží líp.
třeba ta hra poběží hůř, ale víte, že se ten stream třeba nebude lagovat. Pokud tam máte normální, tak je to právě podnešeno balancovaný, nevím, jak to přesně funguje, hodně lidí používá třeba to normální a s tím úplně v pohodě. Já mám pro jistotu tady nastavený více než normální, vyšší než normální a jsem takhle s tím v pohodě. Takže jestli budete chtít, tak buď se nechte to normální, anebo vyšší než normální. Já si myslím, že jsem vám řekl úplně všechno. Děkuju vám hrozně moc za sledování, budu hrozně moc rád za like, popřípadě za pěkný komentář. Můžete napsat, na co se vám podívat příště, co vás třeba zajímá, co vás třeba zaujalo u jiných streamerů. Já se pokusím to udělat tak, abyste si to vy mohli nastavit taky. Ode mě je to všechno, mějte se krásně, já se vám loučím a čau.